dneska poslední šance mít nějakou důstojnou pozici v té skupinové fázi. Steraka nikdo neporazil, absolutně nikdo v tomhle turnaji zatím, ani Rob. Mají skvělý tým, 5 koučů, to je ten tým, kvůli kterýmu Freeze vynervil, že mají nějaký profesionální kouče na každýho hráče. Je fakt nepravděpodobný, že tohle vyhrajeme, ale kdyby náhodou se to vyhráli, tak máme dobrou šanci, že v playoff zůstaneme, že se tam dostaneme. Já bych, až šla to Azraz, možná bude mít víc než ty příjemný. A budeme se toho Skarner hrát asi, prostě nějakýho tanka budeme mít a pak skočíme do toho IPM, když tak si myslím. Skarner je asi fajn, ho můžu těma kvečkama. Jo, tam hodně si, jo, tam je hodně sisíček. Ale myslím, jako nebudu ho moc abusnout na tom topu vůbec. Pohodně, to nám ani nechcem, to nám jako nic nedá, že jo? Vlastně je skoro. Smolder. Super mas taky zas tady. Ten bude možná dobrý pick, si myslím. Ako bude, když budu hrát save a protektovat lecečko každou sekundu. Já bych to zkusil. Okay. Když tak skočíme na Orion, už tak. Každopádně Honzo, hra nám může začít. Číslo 3. A na jedné straně tým, který je doposud neporažen. Na druhé straně Hrdinovci. Tým, který měl být brutální ve skrimech. 2-3, ale není skóre. Kde vidíš ten postup? Oni se dolejtu, no, s těma. A máme jaký dobrý lejtu, ne? Jako Zed, jako Zed lejtu, potom už bude upadat. Jako Zed lejtu by asi nejlepší asasin, skvěle lejtu. Jako je, nejlepší určitě. Zavardit pro jistotu? Já jsem si ještě nemyslíš. To nebáš Gangnet Warson, okej. Až Gangnet Warson, dobrý Zenitblade, trefený od Stary a Trial, je ve velkých problémech. A kdybyste si říkali, že APM velmi brzo snowballuje na Zeri, tak se Smoldrem to taky nebude problém. Mhm. Viděli jsme, že je ubotu, jo? No jo, ale já jsem nevěděl, že Predator žel přes pojít jungle po ně. Vita pushuje smerom na jispěr, to jo? Hmm. Tady to taká budem si fightit, jo? Okej. Budu mít to, budu mít TP. Oni tam dělají prio, no, k tomu drakovi. Jo. Misi Oriana, pojďte možná bot. Tady to zničí tam na toho draka. Macha. Můžem ke mně? A, pojď. Já znám. Portin, teda? Nocturne. Ale půjde, okej. Nocturne, jde. Pozor, je tam Oriana. Oriana, nemá flash Oriana. Nemám věc, kdo ještě stále, nevím, kde slušet ty. Mám smudra, mám tři. Beru si! Erko. Nice. Ty vole. Tady je jeden trefený Zenyblade a celý se to pokazil. Celý se to pokazil, protože APM byl ultimátku. Warson a Zookeyšil je hrozně špatně. Do řeky, musela být čokvě použitá defenzivně. Ta myšlenka byla jasná. Atriel bude chycený Zenybladem. Zasonuje ho. Potom tam půjde to kombo. Vymažeš takhle 2 cíle a potom hraješ 3 B5, ale to se nepovedlo a nakonec společně s Herdinem a Impalem si to zahrál jako bůh. Je tam kámo, tak to byla už ulti Herdin, ty Magora. No, je pěkný ulti. Já to můžu salovat. Je hrál Herdin Ghost, vole. Ty se posral. My tam vlezli na to všichni. Jsteš tam, když tak... Nice. No, jsem jako Vardu. Momentálně myslel botlenka, nevím, kde je tady. Každý mistuje, každý mistuje. Můžu ji nabrát? Každý mistuje. Zkusej, jdem okno. Má tady došlašu, už tam dojde botlenka. Naprnul. Je tam vás? Arena. Nemám jak, nemám spavit. Pozor. Tam někde bude botlenka už. Jsem tam. Nevím, jak vyspalo moc. To fightit. Zdrejte. Pole, jeden za jedno, to je v pohodě. OK. Ten šel bude dlouho s tou Orianou, to je broken, tady ten s item. Ano, Sada jsem bude ze broken, no. Nemo zkusit ten gauge na medu nějaký. No, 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 to fakt. Každý mi svoje. Počka, bejtím Nocturna, byl tam Nocturna. Když tak mám TP, jo, tak tam to, když tak napadl. Potřebuji 140 goldů na ten item, zkusme to nějak nefightit, tak musím něco najít. Ona je tam. Já jdu tam na tu sem. Já bych chtěl na tu botou turret, ale dostanu. Tak pojďme zabít tu botou turretu a zároveň musím defat ale i mid. Potřebuji někoho na mid. Ok, jdeme na, pojďte na bot, dáme tu turretu. Divenem si, no. Asi ne, co? Dím těž ten bot. A my jsi bodoval statu. Dím bot těž. Ale ke němu prostě pušuj, no. Ke němu pušuj. Počkej. Dím těž bot, dím těž bot. Ale ty ho. Pomalu, pěkně. Možná na Shadda, možná na Shadda, pozor. A nemají damage actually, nemají damage. Ale tam je Varna na Shadda, nejsou to. Když se někdo pošle tu waveu. Okej, okay. Já jdu pro item. Okej, okay, na Ture. Tady to my jsme jako silnější, ale já nevím jak to využít, vole, no. Turn mid s Orianou. No můžeme to Varna. Můžeme se nefliplit Varna. Pojďme vyklidovat Varna. Hej, fake Varna. Tak se to neflipli, no, ty piče, to je taky naše specialitka. No to jo, ale tak jako lepší to riskovat teď, než v lejtu. Jo, tak jako, furt máme jako farmit, že dráčka, můžeme prostě farmit, jako, jsou Ocean Sole pro mě a pro tebe je úplně game changing.
A co uděláme, až budeme vezmeme znova to preo, dáme do natopu, tak můžeme zkusit jenom pěknou barona a potom mít proplay nějaký. Hele takhle, všichni mají ready flash, jo, to mějte na pamět. Hele, vytahuj se na medu. Pičo, go, já jsem sama. On nemůže. Nevidím nic. Jo, nemám jak, musím ho ucetat. Pozor na Orianu, jo? Nemám smoldra. Nice. Můžem to smoldra, nebo Orianu klidně? Orianu. Nevím jak, už nemám spaly. Jedu. Smolder má ult. Jeď. Hyju, Serafin. Matiu. Smolder, jo? Smolder, jo? Zabiju, beru si. Nemám věčka, smolder. Poda, tak jdeme dál. Smolder. Ten smolder. Kurva. Nice. Jsem dead. Můžem barona. On je dead, nice. Pičo. To jsou ace walk. Co to je za int? Nice. Oni mají objektivy, what the f... OK, tak... Jdu zavrdit draka. Teď jsme hejuček, píša ty magra. Půjdem draka, no, ať máme tempo. Teď jdem vyměnit tu stranu, jdeme mid. Mám tam na porti, proč jsi tu. Na mid. A nemusíš... Nenechat se vyčapat a vyhráme, vole. My jsme v tempu, jak píča. Kam mám mrdnout tu kontrolku? Počkej, ten smolder na midu. Počkej, ne, píče, máme draka, my jsme na drakovi. Já vím. Jenom koukám. Já nám smajty, píčo. Nice. Tohle si beru. Mám prajo, zatěl. Ten nocturne uši. Jedu. Nemusíme forsovat. Dobře, nejedu, bacha Naruto. Prostě čekno, ať o všechno přijdou. Máme to pošnuté. Já jsem měl 15 s tím Magore, vole. Je to Oriana. Můžeme to úplně pošovat, pušit ten bot lane. Počkat, daj bot. Já to vidím, to koukám, no. Je to tam. A on to ví, to je tam. Když jsem štěl mě, Amiru. Pozor Naruto. Bacha na ten mid. Oni to vidí, oni to zkusí možná. Nevím, jdou botu. OK, back. Pojď, tak můžeme. Jdem top, máme tam waveu. To dáme tu turetu, bacha na engage, hard. Mám TP, ale... Ten jenom na clear, to je v clearu. To si myslím, že to můžeme pušnout reálně. Oni jsou dva, jo. Dive. Já si myslím taky, že to je divíček, konečně jako dva. Mám flash. Teď je herdio. Jedu. Zkusit forcenout tu tier 2. A půjdeš APM dostat v charge na hlavu, hnedka na to naváže Zeta. Zase Herdia! Zase Herdy, na to by mohlo stačit! Herdinovci vyhrávají obrovský fight u báze. Máš tě všechno, vole! Ty pičo, to jsme... Baka. To jsem přecítil. Ne, dobrý play. Tam je dvejva. Draž ty dal tu ulti. On nám vzal vejvu, on tady nebyl. Pak je to byl clear. Pardon, tak in hit. Ale za minutu 20 máme soulu, jo. Ukáž, co jsme to napikovali za nechutný kombo, ty Magore. Jdeme back a budeme minutu čekat do draka. Tak nie, jako se srdce na to, že máme nějaký wave ready, tohle je soulad, kámo, ta soula je pro nás tak huge, ty Magore. Pičo, já budu zabitelnej. No ano, jako. Já jsem, kámo, what the fuck. Proto jsem chtěl vysvědět banka, ale. Baron. No, je to proti cliprout, kámo. Nejdřív vize a potom barona, jo. Takže nejdřív jdeme k ním do jungle, všichni jdeme k ním do jungle teďka. Jdeme dát vize. Resetujem hněď. Proši, potřebuju stovku na item. Na Jackshaw, a mě nezabije nikdo už. Jediný co, tak totálně budeme nejdřív siegeovat mid, budeme tam ve čtyřech a eventuálně až bude víc lidí u medu a uvidíme, že nás nemůžou kolapsnout a stáhneme to, tak budeme do botu a jenom budeme buffovat ty miniony na midu. Budeme hrát mid, restat, jo? Na bot. No tak ty, co mám za itemy, ty debile? To pustíme to Oriana. Dobrý, ten kanon to ničí. Je to Oriana? Ideální by bylo, kdyby jsem byl na to polejka někdo. Já zkusím vystrašit trochu. To pošlím bot. Kanonama. Aha, posrali se! A ty to? A do botu, insta do botu. Insta do botu. Bacha, na klíčku. Tady, tu. Tam co to je, wave'u. My můžeme jenom zvonit, tak pozor, kam nejdou, vole. Pojď, nemusíme. Kamu, my je zvoníme od inhib to red. Já, máme ten naš. Bacha? No. Co teraz, aký gameplan? No teď počkáme na další. Chilling s Baron Buffem. To je náš gameplan, my nemusíme fight, my prostě dostaneme eventuálně super miniony. Dimit. Outpushnit? Potom musíme nějak vyzvonit draka, jo? Počkej, abych si Joe dal, máme ještě Baron buff, ne? Máme, jo, můžeme zkusit, ale neforsovat. Endujeme přes Barona, prostě jenom čekáme, buffujeme všechny tři wavky, eventuálně se nám to jmenu, že to nedokázal. Tak bezvádný situace, jako opravdu nemáš range. Fuj, no. Běž pomalu, ale hodně pomalu, ale jistě padá. Jako zase nějaký ten damage a možná tohle se můžeš chytit, možná s tímhle azmidovou vlnou by si mohl jít rovně a prolomit, alespoň jednu z těch věží, potom už to bude výrazně jednodušší. Nemůžeš tam nalítnout úplně bez hlavě. No, není to jednoduchý. Ty vogo. Jako mě nechcem nechat dejchat a pak půjdem k Eldrovi. Až tohle to budeme dělat ještě minutu a půjdem na Eldra, jo? Můžem. Reálně s tím nás nemůžu vypokovat, protože máme solo a mám se rád. Hele, to je Eldr,
into... Na Shore. Na Shorek. A pak konec. Jo, já taky mám dvojku. Okej, okay, já mám taky dvojku. Musíme jít zastavit, to bude mi ještě Eldra k tomu, kámo, tohle je end z Barona. To jsem tam viděl, čekám na vás. Okay. Já jsem furt tam u nich. Oni nemají jedné větory, takže tohle klidně... Jo, tohle budeme prostě grídit, jo, i jako trošku jakoby... Čekám na vás. Okej, okej. Ok, takže Smoldra musíme zabít hlavně Aurianu. Ne, musíme zabít nic, jenom ne? Nabafovat ty inhibitory nejdřív a pak můžeme hrát s tím Eldrem. A teď už bych jako forsoval něco s tím Eldrem, vole, ať nám nezmizí. Jako já můžu dát flash ulti na toho Smoldra. Inhib dole, až tady budou všichni wavy, tak půjdeme divovat, jo? Máme to Eldra. Ok, mám ready flash potom s ulti, jo? Počkej na zónu. Ale počkáme na ty wavy. Wavy, to počkáme. Ty pičo, Smolder? Ty pičo. Kamo, a zabijeme tady wavy a jdeme, jo? Počkej, já jdu. Nevidím nič. Má. Má double CC. Mám bobě karíčka. Nice. Dead Smolder. Happy, jo. GG, ty nebyle? Nice, GG. Mám kurz 6, kurva, proč jdeš stadil do piče, vole. Nice. GG. Co se kurva děje? Karát, vole. Ty pičo. Tak je tady furt naživo, no teda tak. Tak na to tak sorry, no, tak nesi pravdu, vole. Anime comeback ti říkám, vole, anime comeback. Na Naruto, no, tak sorry, tak Naruťák, no, prostě. To je typač. To byla životní hra na barák, vole, do piče. Ty ses posral. Já. Je to tam, boys.